zvu na pódium doktora Konráda Vinea. Doktore Konráde, máš 15 minut? <laughs> ne, jen žertuji. <laughs> dobře, děkuji. Dobrý večer. Mluvím do tohohle mikrofonu? Ano. Jsem rád, že jsem tu dnes večer s vámi. Je to zvláštní, že si to řekla sestro, Ti, kteří sledujete aktualizace nedělního zákona od doktora Izáka Olanduji, byl jsem v tomto zboře na severu Alabamy asi před pár měsíci a on mi povídá, toto je afroamerický zbor. Já povídám, ano a? On povídá, neexistuje limit, jak dlouho můžeš kázat. Povídám, opravdu? Nemám skončit ve 12? On povídá, ne, můžeš kázat, jak dlouho chceš. Bohoslužba začala v 11 a ve 12.20 jsme ještě měli jen chvály a svědectví. Děti vepředu usínali, doktor Isaac se naklonil a povídá. Odpolední program začíná ve 4. Někdo mi poslal sms a napsal. Trošku byli rozhorčeni, úmyslně ti zkracují čas přednášky. A já odepsal, ne, doktor Isaac mi dal volnou ruku. Mluvil jsem tedy tak hodinku hodinku a půl, a potom jsem se poohlédl, a oni přikývli. Ano, bratře, je čas skončit. Dnes večer to nebude tak dlouhé. Byla to požehnaná sobota a chci všem poděkovat za to, že jsem tu mohl být s vámi. Byla to přednost pro mě a moji rodinu. Jsou tu i moji rodiče, můj strýc, bratranec Irska, moje sestra, můj švagr. Při raní procházce jsem vzpomenul že muži obyčejně zapomínají na výročí svatby. Důvod je, že nezískáváte jen manželku, ale také tchýni. A toto trauma způsobuje, že muži mají tendence na to zapomínat. Dnes večer budeme hovořit o náboženské svobodě. Není to na internetu, asi před šesti týdny jsem byl v jeho Africké republice a přemýšlel jsem o tom, co se stalo na zasedání generální konference. Více jsem nad tím uvažoval a pracoval jsem s právníky a analyzoval, co bylo a nebylo řečeno správního hlediska a kde nás to ponechalo jako církev adventistů. Myslím, že je pro nás velmi důležité, neboť pravda se stala terčem útoku. Existuje kniha Vítězná pravda, možná někteří z vás tu knihu znají. Stojí za to bojovat za pravdu, neboť lidé mimo církev adventistů 7. dne pravdu znají, když ji slyší. Pravda má svůj význam a my musíme být šampiony pravdy jako i šampiony svědomí. Bůh mi dal na srdce břemeno, abych tato kázání připravil, protože jsem je chtěl odprezentovat. Kázal jsem je na stanovém shromáždění ve Washingtonu, nahrávali je, ale dali tam zlý audiovstup takže nic nezveřejnili online, což byla pro mě úleva. Dnes odprezentuji jen jedno kázání, neboť na obě dvě není čas. Toto je splašený vlak dvě. Myslím, že splašený vlak jedna se objeví příští měsíc. Během této pandemie jsem si položil otázku a všichni si ji musíme položit. Komu důvěřujeme? Komu důvěřujete? Vyhledal jsem si teda kritéria, na základě kterých někomu důvěřuji. A toto bylo první kritérium. Lhal mi tento člověk někdy v minulosti? Pokud ano, teď už mu věřit nebudu. Druhé kritérium je, ublížila mi tato osoba v minulosti, pokud ano, nebudu jim v této pandemii důvěřovat. Třetí kritérium bylo toto, pokud by tato osoba hovořila něco jiné než teď, vyhodili by jí? To je dobré kritérium, na jehož základě můžete odstranit všechna hlavní média. A čtvrté kritérium je toto, co tato osoba riskovala nebo ztratila, když mi toto říká? Pokud obětovala svoji kariéru, pokud obětovala své profesionální postavení, pokud obětovala svůj úkol ve společnosti kvůli tomu, co říká, možná mi neříká celou pravdu, ale jsem alespoň ochotný poslouchat a naslouchat, co říká. Když jsem přemýšlel nad těmito čtyřmi kritériemi, uvědomil jsem si, že je splňuje jen jedna osoba její Ježíš Kristus. My jsme jeho následovníci, a tedy ve světě, kdy už nikdo neví, co je pravda, odmítáme koncept absolutní pravdy. Pravda je relativní, protože já mám svoji pravdu, ty svoji. Každý z nás má svoji subjektivní zkušenost. Kritický teoretik by řekl, je důležité, že existuje absolutní pravda, kterou najdeme v Ježíši Kristu. Bůh mi položil na srdce břemeno, abych si připravil tato dvě kázání. Ve Washingtonu jsem vtipkoval, ale je to celkem žert. Je možné, že tato kázání ukončí moji kariéru, ale uvidíme, co se stane v následujících týdnech. Na začátek se pomodleme. Nebeský Otče, děkuji ti za přednost, že tu dnes můžu stát a sdílet se s mými bratry a sestrami v Kristu. Otče. Přitáhl si nás dnes na toto místo z celého světa. Děkuji ti, Otče, že nás máš z každého národu, pokolení jazyka i lidu. Máme jednu víru, jednu naději, jeden křest a jednoho Otce a jediného Pána a Spasitele Ježíše Krista. Děkuji ti, že i když pocházíme z různých koutů světa, máme jeden cíl, kterým je nový rozulém a nová zem. Dnes večer tě prosím, Otče, když svatý duch položil toto břemeno na mé srdce, modlím se, aby duch svatý hovořil skrze mě a za mě, aby si rozhojnil naše poznání o tom, co se děje, aby se naše chození s tebou posilnilo, aby naše víra hořila jasněji, naše svědectví pro tebe zářilo zřetelněji. A modlím se, pane, aby se rozhojnilo naše chápání toho, co se děje. Pane, chceme pochopit dobu, ve které žijeme, protože nechceme být podvedeni, nechceme, aby nás přemohly ohromující podvody, které přicházejí na konci času. Pomoz nám, Otče, dej nám dar rozlišovat, co pochází z tebe a co ne, co je pravda a co je lež. Požehnej nám, Otče, modlím se ve jménu Ježíše, amen. Když dnes ukončíme společné rozjímání, přejdeme hned do služby pomazání. Potřebujeme, aby deset starších přišlo dopředu. Máme mnoho lidí, kteří chcou být. Pomazání, máme dámu, která bude hrát Sofie během služby pomazání. Pokud jste starší nebo kazatel, potřebujeme, abyste přišli dopředu. Máme tu v nádobkách olej, budeme stát v řadě a lidé budou v řadách přicházet, aby byli pomazáni podle toho, jak Bůh působí na vaše srdce. Dnešní kázání jsem nazval Ujíždějící vlak číslo dvě. Co se týká názvu, nejsem velmi tvořivý. Původní název jsem dal nepoctivý zprávcové. Ale to se nestalo. Má tedy název ujíždějící vlak číslo dvě, protože ujíždějící vlak číslo jedna ještě nebyl přednesen, i když je už připraven. Tedy věci v této přednášce se mohou zdát trošku hůru nohama. Na začátek chci říci jisté souvislosti Podíváme se na strukturu, kterou budeme následovat, vrátíme se o jeden obrázek dozadu a budeme hovořit papežské vedení, úvod, zasedání do kontextu. Budeme hovořit o následování papežova vzoru. Dále zvláštní případ ředitele PAL při generální konferenci, to je náš ředitel oddělení pro veřejné záležitosti a náboženskou svobodu při generální konferenci. Od teď tomu budeme říkat jenom Pál. Dále budeme hovořit o pandemii a významu doby, předtím než se dostaneme k závěru. Pro ty, kteří jsou právníci, budete si to užívat. Pro ty, kteří čtete Velký spor, bude se vám líbit to druhé kázání, které je plné právnické terminologie. Obě dvě kázání jsem prodiskutoval s mnohými adventistickými právníky a zeptal jsem se: Mohou mě soudit za to, co říkám? Řekli: Musíš být velmi opatrný v tom, co říkáš. V Americe jsme chráněni prvním dodatkem. Neboť zkazatelný můžeš říci cokoliv. Tady však nejsem chráněný. Prvním dodatkem, musím si tedy dávat pozor na to, co řeknu. Jsem si vědom toho, že nechci čelit žádným soudním sporům. Pojďme tedy k úvodu a objasnění kontextu toho, o čem budeme hovořit. Vysvětlíme si tedy souvislosti. Vyhlášení, které tu vidíte, je část. Toho, co nazýváme opětovné potvrzení stanoviska z 21. října, tedy v polovině roku 2015. Adcom, správní výbor Církve Adventistů, vydal stanovisko o očkování. Pokud půjdete na webovou stránku adventist.org, uvidíte pod, čemu věříme, uvidíte tam základní body víry, oficiální stanoviska a směrnice. Je zajímavé vědět, že nikde v církevní příručce Není zvykem objevit oficiální stanoviska a tu se objevili jen tak z ničeho nic. Když se staneme adventisty, nevyjadřujeme souhlas s dodržováním oficiálních stanovisek. Souhlasíme s dodržováním základních věroučných bodů, ale teď tam chrlí množství těchto oficiálních stanovisek a zjišťujeme, že mají na nás jako členy hluboký dopad a my jako členové nemáme absolutně žádné slovo při vydávání těchto stanovisek. Takže v říjnu 2021 bylo vydáno opětovné potvrzení stanoviska, které potvrzovalo částečně pozitivní stanovisko k očkování z vyhlášení z roku 2015. Stanovisko z roku 2015 bylo vydáno z důvodu epidemie spalniček v Jižní Kalifornii, protože guvernér Kalifornie potřeboval stanovisko od všech církví. Že nemáme problém s očkováním, náležitě jsme tedy vydali stanovisko spolu s jinými církvemi. Krátce na to stát Kalifornie zredukoval počet akceptovaných ná... Při očkování dětí. Odstranil odmítnutí z náboženských důvodů, takže nejdříve vládě pomůžete a než se nadějete, brzy na to vás oberou o náboženskou svobodu. Toto vyhlášení je vlastně úsek z opětovného potvrzení stanoviska z října 21. Tady ten odstavec je místo, kde gumy narazí na vozovku, jsou to jakési zuby dokumentu a přečtu to, píše se. Círka v Adventistu 7. dne při konzultaci s oddělením zdraví a oddělením veřejných záležitostí a náboženské svobody při generální konferenci Adventistu 7. dne jsou přesvědčeni, že očkovací programy, to je covid vakcíny, proto není vhodné při námitkách proti vládním mandátům nebo programům zaměstnavatelů používat tvrzení o náboženské svobodě, určeným na ochranu zdraví a bezpečnosti jejich komunit. Toto vyhlášení bylo vydáno administrátory GK společně s Loma Lindou oddělením pro veřejné záležitosti a náboženské Ženskou svobodu a naším generálním právním poradcem při GK. Tomalinda je ve Spojených státech součástí adventistického zdravotního systému, který měl v roce 2019 příjem 21 miliardů dolarů. Desátky v roce 2019 v divizi Severní Ameriky tvořily 1 miliardu. Když administrátoři vidí 1 miliardu za desátky a 21 miliard za příjem z oddělení zdraví, nechci navrhovat, že to má vliv na to, jak lidé rozhodují, byl bych však překvapen kdyby to jejich rozhodnutí neovlivnilo. Když sedíte na příjmu 21 miliard dolarů, uděláte, co je potřebné, abyste ten příjem ochránili. Bylo tedy vydáno toto stanovisko a toto klauzule hovoří, že není vhodné používat náboženskou svobodu při namítání vůči vládním mandátům anebo programům zaměstnavatelů. Toto bylo dostupné na internetu a když kterýkoliv zaměstnávatel na světě, který zaměstnával adventistu, který se nechtěl zúčastnit povinného očkování, toto stanovisko bylo použité na odmítnutí výjimky z hlediska náboženské svobody. Stalo se to v mnohých zemích na celém světě, v Africe, Ázii, obzvlášť v Kanadě. Stalo se to ve Spojených státech, Austrálii, Ázii i tady v Evropě. Toto stanovisko tedy hovoří, že náboženskou svobodu není vhodné využít jako argument vůči vládním příkazům. A v podstatě tímto způsobili nesmírné utrpení adventistům po celé zemi. Způsobili katastrofu ekonomickou, ztrátu domovů, zaměstnání, ztrátu studia na univerzitách, výpověď ze zaměstnání, ztrátu profesionální kariéry a ztrátu možnosti vzdělávat se. Způsobili také rozsáhlé rozčarování a hluboký pocit opuštěnosti mnohých nevinných adventistů po celém světě, kvůli tomu, aby ochránili naše zdravotní instituce a jejich roční příjem. A aby získali potlesk od bezbožných globalistických elit. Každý adventista byl tímto stanoviskem na tomto citátu zbaven náboženské svobody. A náš předsede generální konference převzal pravomoc zrušit přesvědčení u adventistů celosvětového hlediska. Zní to jako velmi silné vyhlášení, je však pravdivé. Posuňme se k dalšímu stanovisku. V našem církevním pořádku generální konference, za který jako členové na GK hlasujeme, tak to je v něm definován účel našeho oddělení veřejných záležitostí a náboženské svobody. Píše se tam, použití síly a nátlaku je v rozporu se životem důstojností a náboženskou svobodou. Náboženská svoboda se týká vztahu člověka s Bohem Stvořitelem. Proto adventisté vidí náboženskou svobodu jako základní lidské právo, které je základem všech lidských práv. Oddělení párl veřejné záležitosti a náboženská svoboda, jedno ze základních původních oddělení církve, bylo původně založeno k tomu, aby podporovalo náboženskou svobodu s hlavním důrazem na nejintimnější svobodu a osobní svobodu svědomí. Oddělení údajně pracuje ve prospěch náboženské svobody jednotlivých členů. To je oficiální stanovisko. Ale v opětovném potvrzení stanoviska jsme naše členy obrali o náboženskou svobodu a schopnost konat v souladu s naším svědomím. Uznáváme to i v pracovní příručce GK, což je naše ústava a stanovy, všechny zahrnuty do jednoho a tam oddíl B05 odstavec 6. Definování věroučných bodů denominace je svěřeno zasedání generální konference není svěřeno vzdálené skupině správců církve. Když máme zasedání, to znamená, že se zhromáždí všichni laičtí zástupci z celého světa každých pět let, kde se dohodneme na novém věroučném bodě jako světová církev. Neděláme to jenom na samotném zasedání GK, předchází tomu proces, který trvá asi 10 let návrh vyhlášení, jde do každé divize. A každá divize vytvoří výbor zástupců vytvořený ze všech uní a združení. Pak o tom diskutují asi pět let, proces se znovu vrátí výkonnému výboru GK. Ti tomu znovu dají nějakou formu a vrátí se to zpět na divize do celého světa. A než se to znovu dostane do GK, za normálních okolností tyto věroučné body. Předchází deset let dialogu, modliteb a diskuzí. V nich se podílí členové církve celého světa, kteří zastupují všech na prostředí, historii, kulturu, Dokud se nedosáhne společná shoda, je důležité, abychom jako členové církve naléhali, že když se stanovují věroučné body církve, abychom byli ti, kteří tento proces řídí. My jako členové musíme být neoddělitelnou součástí tohoto procesu. Podívejme se na vedení papežem. Před pandemí, pár sekund se zaměřím na judaismus, jsou tři hlavní odvětví moderního judaismu, reformovaný judaismus, ortodoxní a konzervativní. Tyto organizace a vůdcové třech odvětví judaismu ve skutečnosti vydali rozličná vyhlášení ve prospěch očkování všeobecně. Reformovaný judaismus řídí 253 členů představenstva, který je ve Spojených státech, správní rada, pracují s další unii členů reformovaného judaismu, a vedoucími představiteli na celém světě. V roce 2015 vydala Unie reformovaného judaismu stanovisko, které vidíte na obrazovce, které je známé jako vyhlášení o povinném očkování bylo přijato Komisí pro sociální opatření reformovaného judaismu. Píše se v ní toto. Reformovaný judaismus podporuje zákony o povinném očkování s jedinými akceptovatelnými výjimkami, zdravotními a náboženskými. Zvýrazněný červený text říká, Což musí být zrušeno, pokud je imunita společnosti považována úředníky veřejného zdraví za rizikovou. Toto je zajímavý případ. Znáte někteří doktora Petra Mekouloga? Seznámili jsme se během pandemie, předtím jsme se neznali. Za posledních 18 měsíců jsme byli vícekrát v kontaktu a já jsem mu položil otázku s ohledem na kolektivní imunitu. Během diskuze jsem pochopil, že pokud cílem intervence orgánu veřejného zdraví je kolektivní imunita, proč neuznáváme imunitu přirozenou? Pokud tedy neuznáváme přirozenou imunitu, musí zatím být nějaký jiný cíl a tím cílem není zdraví veřejnosti. Pokud by nás zajímala kolektivní imunita, nemuseli bychom vnucovat jisté léčebné procesy těm, kteří už imunitu vůči tomuto onemocnění mají. Otázka komunitní imunity je tedy zajímavá. Takže takto definuje své postavení spojený reformovaný judaismus. A nyní se dostáváme k samotnému papežství. 17.12.2020 vydala Kongregace nauky víry vyhlášení. Kongregace nauky víry je na úrovni Biblického výzkumného institutu GK. Je to teologický strážce katolicismu. Papež Benedikt, předtím než se stal papežem, byl kardinál Ratzinger. Josef Ratzinger, německého původu, dohlížel na kongregaci pro nauku víry. To jsou tedy strážcové teologie, kteří rozhodují, co je košer, ne v katolickém kontextu, ale alespoň v souladu s dogmatem. Vydali tento dokument, který se nazývá Poznámka k morálce používání některých vakcín proti COVID-19. Pod tím dole vidíte jejich webovou stránku. Tyto věci nejsou veřejně dostupné. Na konci dokumentu se nachází toto vyhlášení. Svrchovaný pontifik František na audienci udělené podepsanému perfektovi kongregace pro nauku víry 17.12.2020 proskoumal tuto notu a nařídil její zveřejnění. Papež tedy nařídil zveřejnění této noty od kongregace pro nauku víry. V tomto dokumentu se nachází velmi zajímavý odstavec. Je to odstavec 5 je též dostupný na internetu a píše se tam. Zároveň je z praktického hlediska zřejmé, že očkování z pravidla není morální povinností. To je dobré vědět a proto musí být dobrovolné. To zní dobře. V každém případu z etického hlediska morálnost očkování závisí nejen od povinnosti chránit vlastní zdraví, ale i od povinnosti usilovat o společné dobro. Pokud neexistují jiné prostředky na zastavení epidemie, dokonce na její prevenci, se může v zájmu společného dobra doporučovat očkování, přinejmenším pro ochranu nejslabších a nejvíce ohrožených. Trošku odbočím do historie. V okamžiku, když slyšíte vládu říkat o společném dobru, musíte se začít obávat. Společné dobro bylo v minulém staletí používáno k zdůvodnění zabití více než 110 milionů lidí marxistickou ideologií, ať už to byl Mao Tse Tung, Josef Stalin, Pol Pot, že v jiných částech světa, kde byla zavedena marxistická ideologie pro společné dobro. Za každým když slyšíte frázi pro společné dobro, znamená to, že nemáte žádná práva. Můžete být popraven, deportován, mučen, splinován, uvězněn, poslaný do pracovního tábora pro společné dobro. Společné dobro je sebeospravedlňující étos, který znamená, že kdokoliv je při moci, vám může udělat cokoliv a vy nemáte individuální práva. Když tedy slyšíme papeže hovořit o společném dobru, musíme se mít velmi na pozoru. 5. června 2021 arcidieceze v New Yorku, jedna z největších arcidiecezí ve Spojených státech, vydala memorandum, které je před vámi, není doviditelné, ale hovoří se tam o výjimkách s očkování vakcínami COVID-19 z náboženského důvodu. Klíčový odstavec je ten, který vidíte na obrazovce, píše se tam, papež František se zřetelně vyjádřil, že je morálně akceptovatelné přijmout jakoukoliv vakcínu. Otázka katolíku zněla, jsou ve vakcín Vedlejší produkty z potracených plodů? To byl pro katolický svět největší problém. Členové katolické církve nepodporují potraty. Měli tedy obavy, že vakcína obsahuje nějaké části z potraceného plodu. Papež tedy vydal vyhlášení: Ne, žádné části z potracených plodů se tu nenacházejí. Papež František tedy vysvětlil, že je morálně akceptovatelné přijmout kteroukoliv vakcínu. A tež řekl, že máme morální povinnost dát se očkovat. Očkování není jen vaše volba. Nyní je to vaše morální zodpovědnost. Kardinál Dolan vyslovil to samé. Neexistuje žádný důvod na to, aby kněz udělal náboženskou výjimku z očkování. Pokud tak udělá, koná v rozporu s příkazy papeže a podílí se na činu, který by mohl mít vážné následky pro jiné. Následně 18. srpna 2021 papež František zveřejnil výzvu prostřednictvím videa. Možná jste ji viděli. Vydal ho Vatikán. Pokud budete hledat na YouTube, najdete ho tam. Naléhal na lidi na celém světě, aby se dali očkovat, protože tento zdravotní zásah je základním nástrojem na ukončení pandemie. Aby však fungoval, musí ho podstoupit každý. Tady vidíme, co ve své výzvě vyjádřil. Očkování je zásadním způsobem, jak podpořit společné dobro a starostlivost o sebe navzájem. Obzvláště o ty nejzranitelnější. Modlím se k Bohu, aby každý přispěl svým malým zrnkem písku, svým malým gestem lásky. Už tehdy jsme věděli, že pokud se dáte očkovat, nezabráníte přenesení nemoci na jinou osobu, pokud můžete tedy vůbec říci, že to přispívá ke společnému dobru. Když to nezabrání přenosu, je úplně mimo mě. Ale jak víme, během této pandemie kritické myšlení vyletělo z okna. Krátce po této papežové výzvě začaly různí představitelé církve zachovávajících neděli vydávat vyhlášení, která byla Velmi podobná tomu, co řekl papež. Tady máme například Mormony, kteří vydali vyhlášení v září 21. Jen dva týdny po tomto vyhlášení papeže můžete si ho přečíst na deseret.com, který sleduje mormonské zprávy a píše se tam: Vedoucí církve Ježíše Krista svatých posledních dnů nevydávají výjimky z náboženského důvodu členům, kteří se chtějí ospravedlnit od povinnosti dát se očkovat proti covidu, potvrdil tento týden mluvčí církve. Tedy mormoni církev svatých posledních dnů aktivně odmítli výjimku z náboženského hlediska jak svým členům, tak i zaměstnancům. Nepodpořili ani členy, kteří zažádali o poskytnutí výjimky z náboženského hlediska od svých zaměstnavatelů. Další příklad si vezmeme řeckou pravoslavnou arcidiecezi v Americe. I oni vydali stanovisko znovu dva týdny po výzvě papeže. V září 21. tady je stanovisko řecké pravoslavné církve. Kromě toho i když někteří mohou být osvobozeni od očkování ze zřejmých zdravotních důvodů, v pravoslavné církvi neexistuje pro jejich věřící výjimka pro jakékoliv očkování z náboženských důvodů, včetně vakcíny proti koronaviru. Z toho důvodu listy o osvobození od očkování proti koronaviru z náboženského důvodu vydané knězi americké arcidiecéze nemají žádnou platnost. A kromě toho žádný duchovní nesmí ze žádného důvodu takovéto dopisy vydávat. Pokud jste kazatelem církve adventistů, tak vám to bude znít velmi familiární. Adventističtí kazatelé též neměli dovoleno udělovat výjimky z náboženského důvodu pro své členy, kteří je však vydali v tisících a díky bohu za to. Ve většině případů naši duchovní při udělování žádosti o výjimku členům nepomohli. Dalším příkladem je Armáda Spásy v Kanadě. 22. září 2021, znovu jen čtyři týdny po papežově výzvě, vydali nové stanovisko. Toto je citát z Rebel News. A je to potvrzeno přímo ze stránky Armády Spásy. Píše se tam: Armáda Spásy Kanada, církev a zároveň jedna z největších organizací poskytujících sociální služby v zemi, vydala interní směrnici, která vyžaduje, aby byli všichni úředníci, zaměstnanci, dodavatelé a dobrovolníci plně očkováni proti COVID-19. Ti, kteří požadavku nevyhovějí, budou propuštěni 15. listopadu bez nároku na mzdu a nebudou moci dále sloužit komunitě ve svých pozicích v organizaci. Armáda Spásy se jednoznačně postavila za povinné očkování a postavila se proti žádostem o výjimky z náboženského hlediska. Pokud se tedy podíváme na protestantský svět, zdravotní centrum Univerzity Vanderbilt na konci roku 2021 udělalo průzkum této záležitosti a vyhodnocení rozličných křesťanských denominací na západě a zjišťovali, které z těchto denominací jsou zapovinné očkování a nepodporují udělování výjimek z náboženského důvodu. Je to dost dlouhý seznam začíná římskokatolickou církví, dále východní, ortodoxní a orientální ortodoxní, a myš, anglikánská církev, baptisti, církev Ježíše Krista poslední dní, jinak známá jako mormoni, kongregační církve, episkopální světkové jehovovy, původně v 20. 30. letech odsuzovali očkování, ale svoji doktrínu přehodnotili v roce 1952. Luteráni, menoniti, metodisti, africká metodistická episkopální církev, kvakeři, letniční, presbyteriáni, unitářští univerzalisti, kteří věří téměř ve všech a adventisté sedmého dne. Jsme na tom seznamu. 18. října 21. Menonická církev v Kanadě vyhlásila, že nebude udělovat náboženské výjimky pro ty, kteří se nechtějí dát očkovat, protože podle nich jejich víra neobsahuje nic, co by tuto výjimko opravňovalo. Takže co naše vlastní církev? Tyto datumy jsou důležité, naše stanovisko nebylo vydáno ve váku. Naše stanovisko bylo vydáno v souvislosti s ostatními protestantskými církvemi v září a říjnu následujíc vedení papeže, protože papežství vydalo své stanovisko v srpnu 21. Vidíte tu souvislost? Naše stanovisko se neobjevilo jen tak z ničeho, je tam souvislost. Tedy v říjnu 21. je vydáno naše opětovné potvrzení stanoviska. Znovu tu vidíme toto stanovisko. Proto tvrzení o náboženské svobodě není vhodné použít při námitkách proti vládním mandátům. To jsme už slyšeli, že? Viděli jsme to v papežském vyhlášení, viděli jsme to v mnohých protestantských nebo neděli světících denominacích, které udělali to stejné vyhlášení. Můžete si říci, že v podstatě naše pozice v opětovém potvrzení stanoviska zrcadlí základní prvky postoje papežského, které to byly číslo jedna. Některé léčebné postupy jsou prý nezbytné pro údajné společné dobro. Za druhé, Náboženské výjimky na základě působení ducha svatého na svědomí věřícího nejsou povoleny. Za třetí, svatý duch musí mlčet, neboť vedoucí představitelé církví, ať už papež nebo GK, se vyjádřili. V podstatě jsme skopírovali pozici papeže. Nezapomeňme na jednu věc, jsme protestanté. Papežství je antikrist. Když papežství vyhlásí, že právo svědomí jednotlivce musí být zavrhnuto donucováním, tehdy promlouvá antikrist. Když papežství prosazuje jiný postup konání a usiluje o společné dobro proti vašemu svědomí, to promlouvá antikrist. Když papežství naléhá na jisté formy léčby z hlediska morální zodpovědnosti, jak ví antikrist, což je morální zodpovědnost? Co má společné Kristus s Biliálem nebo Satanem? Ptá se apoštol Pavel. 2. Konickým 6, verš 15. Takže i když předseda GK nese plnou zodpovědnost za zradu svobody svědomí, používám tyto slova. I když vím, že se mohu dostat do problému, jsou ale pravdivá. Nebylo by se to událo bez ředitele oddělení veřejné vztahy a náboženská svoboda při GK. Jmenuje se doktor Genou Diop, možná ho znáte. Dostáváme se tedy ke zvláštnímu případu ředitele oddělení Párl. Kdo je tento pán? Jen si připomeňme, že COVID pandemie ovlivnila každého člověka na planetě způsobem, který jsme nezažili od druhé světové války. Po celém světě byly zavřeny sbory, biblická studium zakázána, kazatelé uvěznění, školy a univerzity zavřeny, shromáždění za účelem společenství, bohoslužby nebo jakéhokoliv druhu zhromažďování zakázány. Počet zúčastněných na pohřbech byl značně limitován. Návštěvy nemocnic byly omezeny, veřejná evangelizace zakázána. Toto nebyla otázka náboženské svobody. Vzpomínám si, že uprostřed pandemie jsem měl kolegyni, která umírala na rakovinu. Zůstávalo jí už několik hodin života, byla v hospici. Přišli jsme, aby jsme se s ní rozloučili. Všechny nás nechali stát venku. Ona byla vevnitř, aby jsme ji nenakazili covidem. I když ve skutečnosti jí dělilo od umrtí doslova jen několik hodin z důvodu rakoviny, absurdnost celé situace nás úplně ohromila, protože po čem nejvíce toužila bylo, aby jí někdo držel za ruku, možná pošeptal modlitbu a řekl její oblíbený biblický text. Tehdy jsme jasně viděli absurdnost celé situace. Ve Spojených státech se mohli zhromažďovat v kasínách, ale v kostelech ne. Mohli jste koupit alkohol, tabák, mariona, lístek na loterii ale nemohli jste koupit Bible zeleninu semínka. Mohli jste pochodovat v tlačenici pro BLM, vykřikovat slogany, ale nemohli jste stát vedle sebe a zpívat chvály a oslavné písně Ježíši. I když tomuto nepřiměřenému dosahu na náboženskou svobodu po celém světě naši vedoucí představitelé GK naléhali, aby bylo vydáno toto stanovisko oddělení veřejných záležitostí a náboženské svobody při pár doktor Canon Diop. Považuje COVID-19 za krizi v oblasti veřejného zdraví a na základě toho vidí i souvislost s vakcínou. To znamená, že ředitel oddělení veřejných vztahů a náboženské svobody při GK neviděl během pandemie doslova žádný dopad na náboženskou svobodu. Tedy žádný dopad na náboženskou svobodu, pokud máte povinnost vzít nějaký lék. Nemůžete proti tomu namítat ani z hlediska duchovního, ani náboženského. Takovýto názor zastával doktor Ganwin Diop. Viděli jste to v oficiálním vyhlášení. Kdo je doktor Gano Diop? Je to velmi nadaný člověk, vidíte ho na dvou fotografiích. Je to vysoký pán s bradou, studoval na adventistických a katolických univerzitách, vyrůstal v západní Africe v muslimském prostředí a stal se adventistou. Většinu svého života věnoval ekumenickému úsilí, je členem správní rady Globálního křesťanského fóra a též člen konference tajemníků křesťanských světových společenství. Toto je fotka na zasedání GK před několika týdny. A tento pán nalevo je člověk, který napsal knihu, která volá v podstatě po sjednocení s Římem. Dostaneme se k tomu za chvilku. Je tedy součástí konference tajemníků křesťanského světového společenství. Je to ekumenické fórum, které sahá až do roku 1957 a co o sobě tvrdí. Když se podíváte na jejich webovou stránku, píše se tam. Společenství církví, které patří k té samé tradici a které navzájem spojuje společné dědictví, které si uvědomují, že žijí v tom stejném univerzálním společenství a dávají tomuto vědomí alespoň nějaký strukturovaný viditelný výraz. Naposledy jsem viděl, že jsme pozváni k tomu, abychom lidi zvali výjít z Babylona, a ne abychom zdůrazňovali naši společnou identitu, kterou sdílíme, avšak. Toto je to, co je cílem tohoto společenství. V podstatě je to ekumenické hnutí. Tato fotografie je z jejich setkání několik roků dozadu. V říjnu 2016. Ve středu vidíte tohoto pána v bílém a potom zástupce jiných náboženství. Teda konference tajemníku Světové křesťanského společenství se jeví jako organizace, která se pokouší o sjednocení světa pod vládou papeže. Náš ředitel Párl při GK je velmi blízko spojený s, s těmito aktivitami. Taktéž existuje globální křesťanské fórum, můžete se podívat na jejich webovou stránku, nic z toho, co říkám, není ukryté. Online si můžete zjistit, že jsou to fakta, i když bolestivá. Toto křesťanské fórum vytvořené jako z katolíků, tak i z protestantů. Podívejte se na jejich stránku, jejich poslání. Hlavní cíl vytvořit otevřený prostor, ve kterém se mohou setkávat zástupcové širokého spektra křesťanských církví a mezi církevních organizací, vyznávajících troje jediného Boha a Ježíše Krista jako dokonalého ve svém božství a lidskosti, aby podporovali vzájemný respekt, zkoumali a společně řešili společné výzvy. V duchu Jana 17.21, aby všichni byli jedno, aby svět uvěřil, že si mě poslal. To je citát z Ježíšovy modlitby. Díky naší víře v Boha, která spojuje, by fórum mohlo usilovat o následující. Prohloubit náš vztah k božímu slovu a misi ve světě, zlepšovat naše chápání současných projevů křesťanské misie, usilovat o zásady a postupy, které nám umožní svobodně, zodpovědně a pokojně jednat s našimi křesťanskými odlišnostmi a osobnostmi, zapojovat se do teologické reflexe v oblastech společného zájmu, posilovat celistvost církve podporováním komunikace a spolupráce a podporovat vztahy, které mohou vést ke společnému svědectví. Pokud vím na semináři, nevyučujeme mladé lidi tomu, jak dělat evangelizaci společně s katolickými knězi. Nevyučujeme naše kazatele, že máme společné poselství pro svět nebo ho nemáme. Toto je však účelem Světového křesťanského fóra. Takže během zasedání GK 2022 před několika týdny, pán, kterého vidíte úplně napravo, je doktor Jun Diop. Během tohoto týdne se odehrála soukromá večeře, která nebyla ohlášena delegátům, odehrála se jako podsta pro jisté světové lídry z celého světa. Zúčastnili se jí oba, jak Ted Wilson, tak i Jen Diop, Doktor Kesley Esamauch, pán na levé straně těchto fotografií, tajemník globálního křesťanského fóra, byl taktéž přítomen před dvěma roky. Toto křesťanské fórum vydalo knihu Ať vytrvá bratrská láska. Volá po křesťanské jednotě a uzdravení narušení mezi protestantismem a papežstvím. Tady vidíme doktora skopí jeho knihy, jak hovoří s papežem, o čem je tato kniha, za jakým účelem byla napsána. Tady ji vidíme. Byla vydána před několika lety po zasedání v Bogotě v Kolumbii, a toto se v ní píše: Děkujeme Bohu, že vítr, který zavál v Bogotě, nadále volá církve ke spolupráci a partnerství v zájmu evangelia, jako odpověď na modlitbu našeho Pána, aby všichni byli jedno, a to ve světě, který tak zoufale potřebuje smíření. V skutku, nejď bratrská láska vytrvá. Buď bohusláva. Na jiném místě se píše toto. Globální křesťanské fórum je rozšířením prostoru, ve který jsme všichni doufali. Teď následuje to, co píše doktor Casey. Vnímám ho jako skutečné a společné úsilí o uzdravení, smíření a vzájemnou lásku v Kristově těle. Je to krok, který se vymanil z období vylučování komplexů nadřazenosti, podřazenosti a nadávek. Je tedy zřejmé, že toto křesťanské fórum pracuje ve prospěch sjednocení křesťanství pod autoritou papežství a ředitel našeho oddělení pro veřejné vztahy a náboženskou svobodu je úzce spojen do jejího vedení, ve skutečnosti je dokonce v správní radě této organizace. Vzhledem na úzké propojení našeho ředitela, PAR, které pracují na sejednocení pod papežským vedením nepřekvapuje, že v letech 21 až 22 se udály následující tři věci. Za prvé ukazuje se, že administrativa, teda velzna, úzce následuje příklad první šelmy z Jevení 13, kterou je antikrist, když podporuje určité povinné léčebné úkony pro domělé společné dobro. Za druhé, tato administrativa byla ozvěnou výzvy antikrista šlapat po svědomí a sama se na ní podílela. Za třetí, tato administrativa se podřídila ekonomickým příkazům druhé šelmy ze zjevení 13 a konala proti našim vlastním bratrům a sestrám v Kristu. Možná si řeknete taková ostuda to je hanba. Bezduší, bázliví lídři, kteří se obávají postavit za svědomí vlastních členů, a my jsme do toho přímo. Skočili. Nikdo z nich nepřišel o práci, ale adventisté na celém světě zaplatili obrovskou cenu. Možná si řeknete a co teď? už se to stalo. Chci na pár minut o ničem přemýšlet. Eschatologický význam nebo význam z hlediska doby konce má to, o čem hovoříme? Víme, že Satan bude předstírat druhý příchod Ježíše Krista. Víme o tom? Ano. Víme, protože ve druhé tesalonickým se píše o zjevení bezbožníka, dále se hovoří o tom, že bude zničen zjevením nebo příchodem Pána Ježíše. Víme, že Satan se bude snažit napodobit příchod Krista. Víme také, že životní prostředí bude použito jako důvod k tomu, abychom změnili svěcení soboty na svěcení neděle. Víme to z knihy Velký spor věku. Píše se tam, samotný Satan se zjeví v podobě anděla světla. Prostřednictvím působení spiritismu se budou dít divy, nemocní budou uzdravováni a budou se dít mnohé nespochybnitelné zázraky. Takže démoni budou vyznávat víru v Bibli a projevovat úctu k církevním institucím. Jejich dílo bude přijímané jako projev Boží moci. Prostřednictvím spiritismu Satan vystupuje jako dobrodinec rasy, léčí nemoci lidí a vyznává nový a vznešenější systém náboženské víry. Zároveň však působí jako zhoubce. Satan pracuje i prostřednictvím živlů, aby získal svoji ženě nepřipravených duší zkoumá tajemství přírodních zákonů a využívá všechnu moc na ovládání živlů, pokud mu to Bůh dovolí. Když mu bylo dovoleno trápit Joba, jak rychle byla rozmetána stáda ovcí a dobytek sluhové domy a děti, jedna pohroma v okamžiku následovala druhou. Je to Bůh, který chrání své stvoření a Ohrazuje je před ničivou mocí. Křesťanský svět však pohrdá Božím zákonem. Pán udělá přesně to, co vyhlásil, že udělá. Odejme své požehnání ze země a odstraní svou ochranou starostlivost od těch, kteří se bouří proti jeho zákonu, učí a přinocují jiné, aby dělali to samé. Satan ovládá všechny, které Bůh obzvlášť nechrání. Zatímco se bude lidem jevit jako velký lékař, který dokáže vylečit všechny jejich neduhy, satan přinese choroby a pohromy, až se obývaná města změní na ruiny a pustinu už nyní koná své dílo v neštěstích a katastrofách na moři i nesouši, ve velkých požárech, v prudkých tornádech a strašných kropobytí, v bouřkách, záplavách, cyklonech, přivalových vlnách a zemětřeseních na každém místě a v tisíci podobách uplatňuje satan svoji moc. Rozmetává dozrávající úrodu a zanechává hlad a neštěstí. Do ovzduší vznáší smrtelnou nákazu a tisíce lidí hynou od nákazy. Tyto události budou stále častější a ničivější. Skáza postihne lidi i zvířata. Teď přichází pointa. Potom velký svůdce přesvědčí lidi, že ti, kteří slouží Bohu, způsobí toto zlo. Lidé, kteří vyvolali nelibost nebes, budou všechny své problémy svalovat na ty. Jejich poslušnost božímu přikázání je hříšníkům neustále výčitko. Bude vyhlášeno, že lidé urážejí Boha porušováním neděle, soboty, že tento hřích přinesl neštěstí, které nepřestanou, dokud se nebude přísně prosazovat zachovávání neděle a že ti, kteří představují zachovávání čtvrtého přikázání a tak ničí úctu k neděli, způsobují lidem těžkosti a brání jim v obnovení boží přízně a časného bláobytu. Vidíte, o čem se tu hovoří? Události. Kde Bible opisuje zjevení satana, který se při tomto ohromujícím podvodu bude pokoušet dokonce i o to, aby svedl i vyvolené boží. A přitom, když se zjeví, bude vinu za pohromy na planetě Zemi, přírodní ekologické katastrofy, házet na ty, kteří Boha hněvají nebo zachovávají sedmý den sobotu. Bude to použito jako důvod k výzvě, že každý musí změnit den ucívání na neděli, následovat znamení šelmy ze zjevení 12 a 13 a ti, kteří uctívají sobotu sedmý den, budou označení jako ti, kteří působí utrpení na planetě Zemi. Tato slova byla napsána před více než sto lety. Vidíme, že na Zemi budou zavedeny klimatické lockdowny. Nemusíte být ani prorokem, podívejte se na dnešní svět okolo nás. Je to přesně to, po čem volají mocnosti na Zemi. Greta Thunberg vyzývá ke školním stávkám. V Evropě se rozšířuje hnutí za zelený sabat. Lidé říkají, potřebujete jeden den v týdnu sabat, abyste si odpočinuli od nekonečného konzumního kolotoče. Všechny liberální protestantské denominace v Severní Americe se přidali k tomuto hnutí. Netvrdím, že se o životní prostředí starat nemáme, hovořím však že liberální protestanté papežství Bidenova administrativa sekulární obhájci životního prostředí v Evropě a po celém světě hovoří v podstatě to samé, že všichni potřebujeme jednou za týden vypnout abychom ochránili životní prostředí. Není k tomu třeba být géniem, aby jsme viděli, který den to bude. Pokud nevíte, o který den se jedná, papež vydal encykliku s názvem Laudato si, těsně před pařížskou dohodou o změně klimatu a vyzýval k posvátnosti neděle z dvou důvodů. Za prvé, abychom chránili globální životní prostředí a za druhé, abychom společně slavili Eucharistii. Ti, kteří světí sobotu, budou považováni za ničitele společného planetárního domova lidstva. Pokud si myslíte, že nátlak byl za poslední dva roky obrovský, počkejte si na to, co přichází. Když budou zavedeny klimatické lockdowny, a já věřím, že budou, najdeme to v duchu prorockém, když budou zavedeny, stane se to tak z ekologických důvodů. A do 30 sekund se to stane morální otázkou. Proč? Protože pokud se celý svět v neděli uzamyká, abychom ochránili náš společný domov, nikdo se nezapojuje do ekonomických aktivit, nejezdíte svým autem a ostatní věci? Ti, kteří tyto klimatické lockdowny nerespektují, budou považovány za ničitele našeho společného domova. Budete obviněni z genocídy. Pracujete a proto ničíte náš společný domov. Do 30 sekund se to stane v očích světa morální záležitostí. Následně potom co budou zavedeny ekologické klimatické lockdowny během let 21 a 22 vedení GK, a to hovořím záměrně, následovalo vedení antikrista, což je papežství, pošlapávalo svědomí a zamítlo svobodu svědomí adventistů ve jménu domělého společného dobra. V posledním podvodu před příchodem Ježíše Krista se Satan zjeví lidstvu jako anděl světla. Čteme to v písmu. A ti, kteří věrně zachovávají přikázání Boží, budou znova donucováni, aby znásilňovali své svědomí a poddali se falešné bohoslužby, a to ve jménu tzv. většího dobra, aby zabránili ekologické katastrofě našeho společného domova na planetě. Takže roky 2021 a 2022 byly zkouškou krize svědomí doby konce, které zasáhnou náš svět před návratem Ježíše. Je tragické, že reakce naší denominace a vedoucí naší světové církve ve skutečnosti podmínili naše členy, aby se poklonili druhé šelmě ze zjevení 13 s peným státům a následovali první šelmu ze zjevení 13, což je papežství nebo antikris v tom, že popřeli svědomí a přesvědčující moc ducha svatého. A to vše ve jménu domnělého společného dobra. Už jsem na toto téma hovořil několikrát, ale chci něco zdůraznit. Zda jste očkováni nebo ne, to nesvědčí o tom, že jste a nebo nejste zapsáni v knize života Beránka. Podporujeme svobodu svědomí každého jednotlivce. Pokud někteří lidé přijali vakcínu v dobrém přesvědčení svědomí, povíme: Chvála pánu. Rozhodli jste se podle svého svědomí. Akceptujeme také rozhodnutí. Ne proto, že nemáme o léčbě pochybnosti, ale proto, že se. Konala podle svědomí. Stále jsme bratři a sestry v Kristu bez ohledu na to, co jsme za poslední dva roky udělali. V našich místních sborech musíme usilovat o jednotu, musíme však i nahlas vyjádřit svůj názor, z důvodu, aby naše svědomí nebylo nikdy znova potlačováno, což mělo tragické důsledky pro adventisty na celém světě. V této době, když vycházíme z této pandemie, zamysleme se nad tím, jak jsme za poslední dva roky reagovali jako jednotlivci. Možná že v některých případech potřebujeme činit pokání, v jiných pokorně obnovit naši smlouvu s Bohem, Kaž bychom všichni z nás bez ohledu na naše rozhodnutí měli víru a odvahu, vzájemnou lásku a odhodlání stát bok po boku. když bychom byli muži a ženami, kteří se nedají koupit a nebo prodat. Muži, kteří jsou v hloubce duše čestní a pravdiví. Muži a ženy, kteří se nebojí nazvat hřích pravým jménem. Muži a ženami, jejich svědomí je pevné poslání jako střelka severu. Takže bychom byli muži a ženami, kteří stojí za pravdou, i když by nebe padla. Kež by jsme měli vedoucí, kteří mají ty stejné charakteristické rysy. Co se tedy stane? Pomalu přicházíme k závěru. Přemýšlel jsem o tom, modlil jsem se a došel jsem k tomuto závěru. Celý zápas, v naší církvi se dá shrnout do následující otázky. Má předseda GK duchovní právo, biblické právo, církevní právo potlačit svědomí nebo určit, jaké je přesvědčení svatého ducha na kteréhokoliv adventistu jako jednotlivce nebo na adventisty jako celek? Má na toto právo? Ne, rozhodně ne. Pokud by odpověď zněla ano, potom se nelišíme od ajátoláha v islámském náboženství nebo od papeže. Slovo ajatolách verš v Koráně se nazývá ajat znamená to slovo. Tedy ajat Allah znamená, že hovoří slovo Aláha. Tedy proto, když ajat Allah promluví, hovoří údajně ve jménu Aláha. Ajat Allah Ayatolach tedy hovoří v zastoupení Boha a určuje vůli Boha na zemi. A papežství si také vyhrazuje právo určovat Boží vůli na zemi. Když papež hovoří ex katedra a určuje, jaké je to dogma, tvrdí vám, že je to Boží vůle a není možné o tom diskutovat. Když tedy odpověď na tuto otázku je, že předseda KK má právo potlačit svědomí členů a potlačit přesvědčení svatého ducha, potom se ničím nelišíme od Ajatovála z Teheránu nebo papeže v Římě. A jsme uprostřed autokratického systému. Pokud všech odpovědní ne, v tom případě musí být opětovné potvrzení stanoviska z října 2021 zrušeno. Svoboda svědomí musí být obnovena pro každého adventistu na celém světě, bez ohledu na to, jaké rozhodnutí udělali ze zdravotního hlediska. Problém není v naší teologii, problém je v naší struktuře, problém není v našich věroučných bodech. Naše problémy způsobuje hrstka nepoctivých zprávců generální konference, vedená naším předsedou GK, kteří konali. Nelegitimně a rouhavě tím, že obrali členy na celém světě osobou do svědomí. A vzali na sebe právo potlačit působení Svatého Ducha na váš život a potlačit vaše svědomí. Je to vyjádření, které stačí na to, aby někoho vyhodili. Je však pravdivé. Musíme uzdolovat opravdu. Když se podíváme zpět na pandemii a čestně se ohodnotíme, jak jsme se během ní zachovali, upřímně si myslím, že jsme propadli. Bůh nám možná dal tuto pandemii jako příležitost, abychom uměli spočítat, jaké to vlastně bude v budoucnosti. Dal nám příležitost, abychom věděli do jaké míry na, má svět v našich životech nad námi moc. Do jaké míry jsme finančně zranitelní pod diktaturou bezbožných vládců. Do jaké míry je pro nás důležitá naše kariéra před věrností božímu slovu nyní máme příležitost zamyslet se nad tím a zeptat se sebe samých. Dělá nás rozhodnutí, které dnes děláme, víc a nebo méně zranitelnými tlaku, který přichází na ty, kteří budou věrní Bohu v posledních krizích svědomí před opětovným příchodem Ježíše. Byli jste věrní? Nemusíte odpovídat. Všichni víme, jaké záležitosti jsme v pandemii procházeli. Všichni víme, že když se přitlačilo na pilu, byli jste ponecháni sami na sebe. Všichni víme, že ať jste udělali jakékoliv rozhodnutí, zanechalo to hluboký vliv na budoucnost vás a vašich dětí. Věděli jsme, že bez ohledu na vaše rozhodnutí nikdo nebude zalepovat střepy. Všichni jsme věděli, že bez ohledu na to, jaké rozhodnutí jste udělali, jste ponecháni o samotě a čelíte následků ekonomickým, zdravotním, sociálním nebo týkajících se kariéry. Byli jsme odkázáni sami na sebe. Byla to předchuť toho, co se stane v budoucnosti. Lidé budou rozděleni, rodiny budou rozděleny, manželstva budou rozdělená, sbory budou rozděleny. Otázka však zní, máte rozdělené srdce? A nebo je vaše srdce absolutně věrné Bohu? Pokud je věrné Bohu, chci vás pozbudit, abyste podnikli nějaké kroky. Přemýšlím nad tím, jak na to reagujeme. Prvořadé je, milujte se navzájem jako Kristus miloval vás. Pokud je ve vaší rodině rozdělení kvůli tomu, jaké rozhodnutí jste udělali ze zdravotního hlediska, milujte se navzájem, neboť to je vše, co máte, dokud Ježíš znovu nepřijde. Milujte se, vzájemně si odpusťte. Odpusťte si tvrdá slova, která byla vyslovena, a ujistěte se, že ať bylo vaše rozhodnutí jakékoliv, můžeme být stále zapsáni v Beránkově knize života. Bůh nás miluje stále bez ohledu na naše rozhodnutí. Přemýšlel jsem nad desátky a dary, všichni se na to ptají. Studoval jsem s někým písmo, byl to teenager, hovořili jsme o otázkách, jako například, jak poznám boží plán v mém životě. Otevřel jsem přísloví 3, 5 až 6. A četl jsem mu i další verše 9 a 10, nevzpomínám si, že bych tyto verše někdy viděl výrazněji, ale přímo na mě vyskočily. A přemýšlel jsem, co povím o desátcích a darech. A přišel jsem na to, píše se tam, cti hospodina ze svého majetku, z prohodiny všech svých úrod, a tak se naplní tvé stodely hojností a tvé zásoby budou oplývat šťávou hrozna. Poselství, které mi dal Bůh, když jsem si připravoval toto kázání, je, že nyní není doba, abychom přesměrovali naše desátky a dary, když bych velmi chtěl, není čas to udělat. Jsme silnější, když držíme spolu, než když se rozdrobíme. Ještě stále jsou kazatelé sboru a pedagogové učitelé na základních školách a evangelisté vedoucí oddělení zdraví, kteří závisí na desátcích a dobré věci, které dělají, jsou velmi větší když držíme spolu, než když se rozdrobíme. A co členství církvy? I to není dnešním tématem. Když jsem o tom přemýšlel, svatý duch na mě působil. Ve zjevení 10 Bůh lid povolává a ve zjevení 11 Bůh obnovuje prvenství písma. Jsou tam teda lidé, a je tam kniha. Předtím, než přijdeme k závěrečným událostem dějin země, my jsme ten lid písma. Bůh nás povolal jako hnutí doby konce, s poselstvím pro dobu konce, předtím než se Ježíš opět vrátí. Není čas na to, abychom skákali přes palubu, i když vidíme to nevěrné správcovství, Jsem si jist, že adventní hnutí je stále hnutím doby konce, s poselstvím pro dobu konce, s nejjasnějším obrazem Boha a zobrazením pravdy neskákejte z lodě. Musíme zůstat pevnými adventisty, musíte být pevní a odholáni v ujištění, že lidé mohou konat podle svého svědomí. Co máme dělat? Máme jen sedět a přijmout to? Jako členové se často cítíme bezmocní. Co můžeme dělat, abychom ovlivnili, jak církev dělá rozhodnutí? Během pandemie jsme byli úplně zbaveni práv. Dobrou zprávou je, že naše celosvětová církev má mezi zasedáními generální konference Jarní zasednutí a podzimní zasednutí. Jarní zasedání se věnuje auditům a rozpočtům předešlého roku. A každoroční zasedání v říjnu se zajímá rozpočtem na budoucí rok. Hlasují o prioritách a plánech a strategických plánech na následující rok. Další výkonný výbor GK se koná v prvním týdnu října. To je o čtyři týdny později. V církvi Adventistů máme formu zastupitelské vlády a v Britské unii nás zastupuje jedna osoba, předseda Britské unie. Angolskou unii zastupuje předseda unie k Angoli, Větnamskou unii, Větnamské unie. Tito předsedové unii se zromáždí z celého světa do Silver Spring a diskutují. Pět až šest dní a potom udělají rozhodnutí. Toto zasedání výkonného výboru G.K., je o čtyři týdny později a úkolem předsedy naší unie je zastupovat zájmy jeho obvodu. Nejsou to jeho vlastní zájmy. Byl zvolený členy tady v Anglii a má reprezentovat zájmy celé unie, britské unie. Takže ho můžete kontaktovat a on určitě bude rád. Jednoduše ho požádejte, aby navrhl zrušení tohoto stanoviska z října 21 aby to prostě bylo zrušeno. Pokud sledujete online, požádejte vašeho místního předsedu Unie, aby zrušil toto stanovisko. Prosím, zrušte toto stanovisko. Nežádáme, aby někdo přišel opozici, nežádáme, aby byl někdo potrestán. Jednoduše my členové žádáme, aby bylo toto stanovisko zrušeno. Takže jste ochotní to udělat? Prosím, Prosím, udělejte to. Kontaktujte vašeho předsedu Unie. Je to boží muž. Dejme mu na vědomí, že máme vážné obavy a že nechceme, aby jakékoliv stanovisko potlačovalo naše svědomí. Protože se to stalo jednou, udělají to znova. Jak jednou zjistí, že si to mohou dovolit, řeknou si, tehdy jsme to udělali, prošlo to, uděláme to znova. My to však nechceme, aby se to stalo znova. Můžeme tedy alespoň napravit, co bylo uděláno zle. A to zlé můžeme napravit tím, že s respektem požádáme, aby předseda Unie požádal o zrušení tohoto prohlášení. Ti z vás, kteří nás sledují online, v jakékoliv části světa žádám i vás, kontaktujte předsedu vaší unie a s respektem požádejte, aby na ročním zasedání v říjnu 22 volili ve prospěch zrušení opětovného potvrzení stanoviska z října 21. A to na výročním zasedání v říjnu 22. Modlete se za naše vedoucí, aby v budoucnu otrocky nenásledovali první a druhou šelmu ze zjevení 13. Je to těžké vyslovit, ale je to pravdivé, stalo se to. Vyzývám vás, abyste se modlili za vedoucí církve na celém světě. Možná je nikdy nepotkáte, možná oni nepotkají vás. Chceme však, aby byli všichni zapsáni v Beránkově knize život a nechceme, aby byl někdo ztracen bez ohledu na to, jaké rozhodnutí udělali za poslední dva roky. Máme se navzájem v křesťanském potování povzbuzovat a navzájem se milovat. Takže se modlete za naše vedoucí církve, a jim Bůh dá odvahu, když musí dělat nejnemožnější rozhodnutí. S tímto jsem se chtěl s vámi podělit. Napravdě záleží. Záleží na tom. Pokud jsme dnes Neochotní postavit se za pravdu. Nepostavíme se za ní ani zítra. Pravda není relativní, není situační, ani subjektivní. Je absolutní a čistá, je osobní, přebývá a patří v osobě Ježíše Krista. Pokud tedy máme být následovníky a učedníky Ježíše Krista, musíme stát za pravdou, i kdyby nás to bolelo. Dnes večer jste, bratři a sestry, slyšeli moji výzvu. Když zítra odejdete a vrátíte se do svých domovů, chci vás pokorou požádat, abyste kontaktovali předsedy vaší unie, britské unie nebo jakékoliv jinde na světě a se respektem je požádali, aby zrušili to prohlášení. Nemáme být jen lidem písma, nemáme být jen lid boží, ale máme být muži a ženami. Jejich srdce jsou citlivá na podněty svatého ducha a jsou ochotní ve svých srdcích, že budou stát za pravdou. Chci vás pozvat k modlitbě budeme mít modlitbu odevzdání. Nebeský Otče, chci ti poděkovat, že jsme stále naživu. Chci ti poděkovat a poprosit tě, aby si přinesl útěchu těm, kteří ztratili blízké Otče tam, kde je u stolu prázdná židle, kde jsou bolestivé vzpomínky. Pokorně tě prosíme, Otče, aby si těm, kteří pláčí, přinesl útěchu. A přinesli jim zaslíbení věčného života. Modlíme se, aby se církev zotavila z katastrofy za poslední dva roky. Modlím se, aby se znovu sjednotili. Na principu, že svatý duch je svrchovaný v životě každého člena. Nebeský Otče, prosím, aby si vedl naše vedoucí, aby udělali moudrá rozhodnutí. Proti proudu myšlení bezbožních alit, rozhodnutí, kterou jsou v souladu s písmem bez ohledu na následky prosím, aby jsme byli stále věrní. Věrní tomu, který je plný milosti a pravdy. Abychom byli plní milosti, ale ne bez pravdy. Plní pravdy a ne bez milosti. Prosím, aby byla v našich slovech smíchaná pravda s milostí, aby lidé byli přitahováni ke spasiteli. To je naše modlitba. V Ježíšově jménu. Amen.